Praha 7 nechává přepracovat projekt na rekonstrukci vodárenské věže na Letné. Původní projekt, schválený minulým vedením městské části Prahy 7, obsahoval řadu pochybení a nepočítal s návratem zájmových kroužků činnosti dětí a mládeže. V této souvislosti řada prvků původní projektové dokumentace odpovídá spíše přestavbě věže na luxusní kanceláře. Radní pro rozvoj Prahy 7 architektka Lenka Burgerová vysvětluje. My, když jsme se začali zabývat vodárenskou věží, tak jsme zjistili, že tam chybí některé dokumenty. Typicky se jednalo o stanoviska dotčených orgánů státní správy, které jsou nutná. Ta stanoviska jsou tedy nutná k tomu, aby rekonstrukce začala a hlavně, aby byla úspěšně dokončena, aby nebyla přerušována. Takže jsme se rozhodli, že necháme zrevidovat tu dokumentaci, která k vodárenské věži na městské části byla k dispozici. A k této revizi tedy došlo a bohužel v průběhu revize se ukázalo, že bude třeba mnohem víc, než jenom revidovat nebo doplnit stanoviska dotčených orgánů, že ta zpracovaná dokumentace je jednak neodpovídá požadavkům památkové péče, že tam neobsahuje, jak už jsem říkala, požadovaná stanoviska těch dotčených orgánů, že dokonce vůbec nebyla projednávána se specializovaným pracovištěm hygieny dětí a mládeže, čili že velice obtížně by se tam ty kroužky mohly někdy vrátit, protože zřejmě by se ta věž nedala pro účely využití dětmi a mládeží skolaudovat nebo jenom za dalších nákladů. Čili když jsme se dostali k revizi věže, k revizi toho projektu, tak se ukázalo, že ten projekt je spíše připraven na luxusní kanceláře, než na klubovny dětí a mládeže. Praha 7 předpokládá významnou úsporu v nákladech stavby vyplývající z odstranění památkově nevhodných nebo duplicitních prvků, které se v původním projektu vyskytovaly. My jsme bohužel se dostali ještě do situace, kdy jsme zjistili někdy v průběhu minulého týdne, že ty konstrukce přístaveb obsahují značné množství asbestu, což je opět skutečnost, která v té původní dokumentaci nikdy není zmíněná. Je to s podivem, protože některé ty asbestové konstrukce jsou viditelné pouhým okem, takže v celé té předchozí dokumentaci není o asbestu ani slovo. Lence Burgerové se podařilo vyjednat dotaci z magistrátu ve výši 12 milionů korun, která je vázána na brzký začátek stavby a na návrat dětí do věže. Ta rekonstrukce od začátku a všechny ty úpravy, ke kterým v tom projektu dochází, tak jsou vedeny jedinou snahou, aby ta věž sloužila co nejlépe dětem a mládeži. Může tam být v tom jednom objektu dokonce umístěno i zařízení pro předškolní děti. Snažíme se, aby nedocházelo k žádnému prodlení, aby ta stavba byla zhotoviteli, aby bylo možné tu stavbu zhotoviteli předat co nejdříve. Nicméně už si skutečně nemůžeme dovolit žádné další pochybení, takže velmi pečlivě procházíme tu stavbu, aby nás tam nečekalo nějaké další překvapení, protože nedostatečné zohlednění požadavků památkové péče nebo vlastně neprovedený stavebně historický průzkum, velmi, řekněme, ne zcela detailní restaurátorský průzkum, to všechno jsou záležitosti, které způsobí toto zdržení.